Čau, babi. Harry by se u nás chtěl dneska najíst. Ty si hlavně nejdřív zastrčíš to tričko do kalhot, než ti nastydnou ledviny. Tak, kolik si dáš knedlíku? 4, děkuju. Tak, tady máš. Chtěl jsem 4. Proč jich mám 6? Klasika. Je to podle vzorce, ty pitomče. Měl jsi vůbec někdy babičku? Já nemám ani rodiče. Nazdar, děcka. Zdar, dědo. Kolik chceš knedlíků? 3,27. A ten vzorec je jaký? Počet knedlíků, který řekneš krát množství omáčky děleno babičinou náladou. Plus jeden knedlík. Ale ta nálada babičky je těžká proměna. Teda, v životě jsem nepotkal tak vznešenou a milosrdnou dámu. Neměli jsme se stěhovat vedle sový farmy. Sežeň si nájem do desítky. 2,5, 2, 1 3/4.